Ve studiu už vítám Davida Hořavu ze společnosti Hekon. Davide, pojďme hned k věci. Představ nám, prosím, společnost Hekon a vaše řešení. Ahoj, děkuji za pozvání. My v Hekonu se specializujeme na externí energetický management. Našimi primárními klienty jsou velké výrobní firmy s nějakou spotřebou v desítkách milionů korun ročně za všechna média. Co vlastně děláme, v čem je naše přidaná hodnota? Máme tým energetických konzultantů, kteří jezdí po klientech, to znamená, naše práce není jenom z kanceláře, ale máme i reální zkušenosti přímo z těch provozů. Jsme schopni identifikovat opatření u klientů s nějakou rozumnou návratností, to znamená, specializujeme se i na nějaké jako provozní opatření, nejenom na výměny technologií, prostě s návratností 5 až 10 let. Potom ty opatření klientovi pomáháme zavádět, aby nezůstaly jenom v šuplíku a reálně to mělo nějaký dopad, aby se ušetřilo. To je vlastně jako první část a potom druhá část, která to celý doplňuje, je, že vyvíjíme vlastní aplikaci pro vyhodnocování spotřeby a jestli můžu poprosit režii o představovací video, který krátce okomentuju. Vyvíjíme vlastní platformu NMS.cz, která je vlastně nějakou nadstavbou nad monitoringem spotřeby. To znamená, tady vidíte, jak to vypadá, když si osadíte měřákama nějaký stroje, jakou máte spotřebu. Vidíte, jakou máte spotřebu, ale nevíte, jestli je ta spotřeba v pořádku nebo ne. Co my děláme, tak my počítáme, jaká by ta spotřeba měla být za těch daných podmínek, to znamená podmínky jako počasí, provoz, kolik se vyrobilo kusů. To znamená, všechny tady tyhle data my nějakým způsobem agregujeme a potom pro každou nějakou významnou spotřebu počítáme model. To znamená, děláme nějakou nadstavbu nad MESem, monitoringem výroby a monitoringem spotřeby a vlastně jsme nějaká vyhodnocovací vrstva. Tím, že vlastně umíme spočítat, jaká by ta spotřeba měla být, tak jsme schopni potom klienta upozornit na nějakou nadspotřebu, to znamená, může se nastavit alarm na třeba o 10% překročení oproti modelu. A jak už jsem říkal, tak potom vlastně hledáme opatření a ta největší předaná hodnota je, kdy se vlastně ty všechny služby spojí. To znamená, identifikujeme opatření, zavedeme je, zároveň se tam počítá nějaká modelová spotřeba a vlastně klient vidí hnedka, kde ušetřil a kolik. To znamená, jsme schopni i to opatření potom kvantifikovat a vlastně dát mu nějakou informaci o tom, jak na tom stojí a v jakým vlastně je ten jejich energetický management stavu. Děkuji, Davide. Ta expertíza v úsporách energie je jasná. Teď bych se tě rád zeptal na spolupráci v rámci Smart Factory Clubu. S kým typicky spolupracujete na projektech? Pro nás vlastně ten nejvýznamnější partner v rámci Smart Factory Clubu je EQHubs, protože ti vlastně, jak jsem říkal, jak děláme nadstavbu nad monitoringem spotřeby a výroby, tak oni vlastně dělají monitoring spotřeby a výroby, to znamená, my nějakým způsobem integrujeme jejich data, bereme je k nám, obohacujeme ještě o nějaký další data a potom vlastně jsme schopni spočítat ten model. Vlastně bez těch dat my ten model neumíme spočítat, to znamená, pro nás je to vlastně úplně jako zásadní. A jestli zase můžu poprosit o video ukázku, jak to potom vypadá v aplikaci, to znamená, tady vidíte nějaký dashboard srovnání reálné a modelové spotřeby a potom vlastně, když já spočítám, podívám se, kde mám nějaký ty největší nadspotřeby, můžu jít na detail nějakého stroje, technologie a tak dále. A vidím, že na začátku toho období tam jsou nějaký jakože oranžový sloupečky, to znamená nadspotřeby a můžu se jít potom podívat přímo do detailu toho měření, což už jsou potom třeba ty data, které nám posílá EQHubs. Můžu se podívat na ty spotřeby, ať už prostě denní, agregovaný nebo na hodinový, nebo potom na nějaký úplně jakože raw data, prostě 15-minutový intervaly, minutový, záleží v jaké granularitě se to měří. Můžu se podívat na heatmapu nebo na nějaký boxploty, to znamená průběh té spotřeby během dnů, podívám se na nějaké jako odchylky, outliery a vlastně dá mi to nějakou informaci, kde je ten problém, abych já byl schopný se na pár kliků dostat k tomu problému, odhalit ho a nějakým způsobem ho vyřešit. A ještě nějaký příklad spolupráce, tohle to byl EQHubs, s někým dalším spolupracujete často? Potom druhý příklad spolupráce je s EasyFM, to znamená se systémem facility managementu. My vlastně v té aplikaci máme modul na zaznamenávání událostí. Zase si můžu poprosit ukázku. Když vlastně v té aplikaci nějakým způsobem detekujeme nadspotřebu, tady vlastně vidíme na začátku zase v první půlkasku nadspotřeby,
tak zase jako zatím stojí nějaký člověk, který by to měl vyřešit. A to znamená, ten člověk vlastně by měl se na to podívat, zjistit, kde je ten problém a nějakým způsobem ten problém vysvětlit, aby když tam potom přijde někdo jiný a podíval se, hele, co se tady stalo, aby vlastně věděl. To znamená, máme tam vlastně modul událostí, to znamená nějaký poruchy, můžou se tam zadávat nějaké poruchy, odstávky a tak dále. A zase, když ten klient už má nasazený systém, nějakou aplikaci pro sledování poruch, nějaké zadávání odstávek a tak dále, tak zase máme hotovou integraci na to, aby se všechny tyhle události k nám zaznamenaly, propsaly se a na ty příslušné místa. Potom ty události vidíme i v kalendáři, to znamená, můžeme se podívat prostě v konkrétní den, co se tam stalo na nějakém konkrétním stroji, na nějaké hale nebo v celém závodě. Můžu se potom podívat na detail, vlastně ten popis se potom celý propisuje. I s nějakým jako stavem, to znamená, jestli je to identifikovaný, řeší se to, nebo už je to vyřešený. A to znamená vlastně, aby bylo jenom jedno místo, kam potom ti lidi ty věci zadávají, aby se to nemuselo prostě dávat do různých systémů, tak vlastně stačí ten jeden systém, k nám se to potom propíše a my tam vlastně máme potom vysvětlení třeba těch nadspotřeb, aby vlastně všichni věděli, co tam bylo za problém, jestli se vyřešil a aby se ideálně neopakoval do budoucna.